Marky, z tvého semináře si pamatuji, že jsi nám povídala o tom, jak si mluvit pro sebe, nebo spíše nemluvit pro sebe, nebo že je nutné si to nějakým způsobem pohlídat. Můžeš to upřesnit? Určitě. Je to pravda. Co se týče zákona přitažlivosti a toho, jak myslíme, tak s tím samozřejmě je spojené. Anglicky se tomu říká self-talk. V češtině mluvení si pro sebe. To znamená, tak jak si mluvím pro sebe, na sebe, tak to si opravdu musíme hlídat. Protože a věřím tomu, že bychom my dvě nebyli samotné, komu se to někdy v životě stalo, něco se nepovede a člověk si automaticky řekne, já jsem ale hloupá, nebo já jsem ale husa, to se mi zase nepovedlo, začne si nadávat. Nebo případně někdo něco sní, měl na to obrovskou chuť a potom si začne říkat, fuj, no to jsem zase měla zapotřebí a začne sám sobě člověk nějak vnitřně nadávat, což není úplně správně samozřejmě a takovýchto myšlenek a tady toho mluvení si pro sebe se prostě člověk musí zbavit. Takže ve chvíli, kdy se člověk načapá při tom, že na sebe v podstatě takto vnitřně mluví a uráží sám sebe, tak s tím musí přestat. Musí to nahradit něčím pozitivním nejlépe, nebo na to prostě vůbec nemyslet. Ale rozhodně se zbytečně neurážet, protože stejně tak, jak já bych to neřekla tobě, ty bys to třeba neřekla mně, tak proč bych to měla říkat já sama sobě? Proč bych na sebe měla být zlá? Takže to by se lidé měli taky odnaučit. Mluvení sami na sebe v negativním slova smyslu určitě. Děkuji. Prosím.